Ahoj z vás, z dalšího videa. Pro dnešek by se chtěl zaměřit opět na další vaše dotazy. Konkrétně zde máme tři. První se věnujeme cvikům, které mohou pomoci lumbarčeku. Druhý dotaz potom směřuje na téma využití bandáží. A třetí dotaz potom směřuje na téma spánku. Ještě než začneme s těmi dotazy, tak bych chtěl na začátek zmínit našeho sponzora cbdfarma.cz, který se zabývá výrobou konopných produktů, CBD kapek a tak dále. Takže pokud máte zájem o některý z jejich produktů, neváhejte zkouknout jejich stránku cbdfarma.cz, popřípadě můžete napsat do poradny, kde vám ochotně poradí s tím, jaké kapky koupit, popřípadě jak je dávkovat a tak dále. Můžete také použít slový kód VASIK10 při nákupu. Takže tohle bylo všechno na začátek o sponzorovi a teďka už se pojďme vrhnout na ty dotazy, které zde máme. První dotaz tedy směřuje na lumbarček a cviky, které mohou pomoci ve zlepšení nebo ke zlepšení lumbarčeku. Takže, než začneme s těmi konkrétními cviky, tak si řekněme, že vlastně lumbarček nám umožňuje zvednout o něco vyšší váhu pro daný počet opakování ve většině případů než u highbarček. A proč? Tak vlastně proto, že čínka u toho lumbarčeku je posazená o něco níže na těch zádech, většinou spočívá na zadních deltech, když to highbarček máme tu čínku na horní části toho trapézu. Tím, že ji máme níže, tak snižujeme vlastně pákové nároky na ty hrudní skřivovače páteře, tím pádem nám to povolí zvednout o něco více nebo něco větší hmotnost. Nicméně s tím, jak máme tu činku níž, dochází k trochu většímu předklonu, zatěžujeme o něco více spodní část zad a vlastně celý zadní řetězec svalu. Jo, to znamená, že potom naše pozornost, když chceme zlepšit ten lumbarček, by měla být kromě klasické přední strany stehen upřená také právě na ten zadní řetězec svalu. Ale o tom si řekneme už teďka za chviličku, když budeme probírat tady ty konkrétní cviky. Jak vidíme, nebude to jeden cvik, ale bude to souhrn nějakých cviků, které budeme, pro které nebo pro jejich vysvětlení tady máme nějakou pyramidu. Vždycky je dobré právě, když chceme zlepšit nějaký cvik, tak si to představit, co my potřebujeme jako základ pro to, abychom potom mohli zvednout nebo zlepšit výkon na tom našem hlavním cviku. Jo? Protože samozřejmě nejlepší řešení nebo nejjednodušší řešení je trénovat ten hlavní cvik, ale pokud trénujeme ten hlavní cvik, tak může být spousta věcí, které my zanedbáme a které se později mohou projevit tím, že buď narazíme vlastně na stagnaci toho výkonu, protože některá svalová partie může být slabší, nepovolí nám dostat se přes ten náš mrtvý nebo problémový bod, popřípadě může dojít ke zranění, protože některá svalová partie nebo ten pohyb není úplně optimální. Proto vždycky, když chceme ten cvik nějaký zlepšit, tak si to dáme do takové pyramidy a začneme potom budovat ten cvik, řekněme, od té spodní části té pyramidy, od toho základu nahoru. Když se podíváme na ten lumbarček, tak, jak jsme si říkali, je tam trochu větší zatížení spodní části za jíždí hamstringu. My potřebujeme v tento moment, když tam máme to větší zatížení té spodní části za zadního řetězce svalu, tak aby ten zadní řetězec svalu fungoval optimálně. Úplně ideálně, když vlastně během toho cviku docílíme toho, aby se nám zapojovaly primární jíždě, hamstringy a teprve potom poslední vlastně to zatížení šlo do té spodní části zad. Kde my vlastně bychom měli mít ještě dobře zvládnuté prvky zpevnění, měli bychom mít silné svaly trupu, měli bychom mít silná záda, široký svaz zádový, který nám pomáhá se vlastně zpevnit, tak abychom co nejvíce minimalizovali zatížení té spodní části zad. Často se stává, že sportovci potom nezvládají například lumbarček a ještě mrtvý tah, protože mají unavená záda právě z toho lumbarčeku nebo z mrtvého tahu. Což se dá částečně eliminovat tím, že se zaměříme právě na ty drobné cviky, stabilizační, mobilizační a tak dále, které nám umožní lépe regenerovat, lépe rozkládat vlastně to zatížení během toho dřepu nebo mrtvého tahu a tím pádem můžeme potom zvládnout o něco větší, těžší tréninky a po případě častěji, jak ten lumbarček, tak ten mrtvý tah. Takže teď už v té samotné pyramidě. Zde dole máme právě určité stabilizační, mobilizační a aktivační cviky. Tyhle cviky my můžeme dělat před každou tréninkovou jednotkou v rámci rozcvičení, po tréninku, jo, například dýchání, nácvik zpevňování můžeme dělat po tréninku, na začátku můžeme dělat nějakou mobilitu, aktivaci trupu, aktivaci jednotlivých svalových skupin, které my si tady řekneme. Po případě to můžeme dávat do speciálních 15 až 20 minut dlouhých tréninkových jednotek ráno, večer, ve volné dny, jak je nám líbí.
Tady, když se podíváme, tak máme svalstvo trupu, máme svalstvo hýždí, hamstringy, přední stranu stehen, aduktory, záda. Jo, to znamená, zde na ten trup my si můžeme vybrat 3, 4 nějaké stabilizační cviky, dead bug, bird dog a tak dále, které my můžeme provádět a aktivovat právě to svalstvo toho trupu. Hýždě, hip thrust bez zátěže, good morningy v odporové gumě, hamstringy, zakopávání s odporovou gumou, zakopávání na balónu, zakopávání na PRX a tak dále. Stehna, videa například od Bena Patrika, to znamená Knees Over Toes Guy, kde máme různé variace cviků, které trénují právě ten vastus medialis nebo tu vnitřní hlavu. Jednoduše se starají o to, aby to koleno bylo potom bezpečné nebo během provedení toho dřepu, aby byly rozvinuté všechny svaly, které nám umožňují nebo zaručují vlastně bezpečí a snižují riziko zranění. To znamená, posilujeme stehna, takže může tam být nějaká izometrická výdrž ve split dřepu, může tam být ATG split squat a tak dále. Aduktory, Copenhagen planky, výdrže v těch Copenhagen plancích a tak dále. Aduktory jsou také velmi důležité během toho dřepu, pomáhají nám s extenzí kyčlí, takže je důležité je trénovat také pro stabilitu kolene, pro stabilitu potom spodní části zad. A samozřejmě nesmíme zapomínat na záda, ať už je to bent pull apart, YWTs, různé stahování odporové gumy a tak dále. Tohle jsou všechno cviky pro vyšší počty opakování, které nám slouží vlastně jako základ, nějaká obecná fyzická připravenost, abychom my potom mohli efektivně provádět pro naši celou tréninkovou jednotku. No a tyhle cviky můžou být zařazené pokaždé, když jdeme do posilovny. Pokud trénujeme 4x týdně, tak řekněme 4x týdně můžou být zařazené tyto cviky, po případě klidně, jak už jsem říkal, ve volné dny a tak dále. Potom se přesouváme do dalšího stupně té pyramidy a máme tady doplňkové cviky. Tohle jsou o něco těžší cviky než v rámci tady toho GPP. Pokud to GPP děláme, tak je to vždycky všechno, řekněme třeba 6 plus opakování v rezervě. Opravdu o pohyb, o aktivaci těch svalových skupin, o nějakou mobilitu a tak dále. Tady už se dostáváme spíše do kategorie klasických kulturistických cviků, které nám pomáhají rozvíjet svalovou hmotu těch svalových skupin, které jsou zapotřebí. Jo, to znamená svalstvo trupu. Můžeme si představit například různé výdrže v planku, kolečko. Můžeme si představit stir the pot, to znamená kroužení na balonu. Můžeme si představit izometrické držení osy vedle těla, které nám posiluje také šikmé břišní svaly. Landmine rotace. Jo, všechny vlastně tyhle cviky nám mohou spadat sem do tréninku toho trupu. Hýždě. Zde můžeme zařadit hip thrust normálně s osou, těžší varianta rumunský mrtvý tah jednou nohou, landmine s jednoručkama. Můžeme zařadit také nějaké varianty good morningu, tak abychom ale udržovali optimální pozici těch zad. Nechceme zde mít co největší váhu, ale raději co nejoptimálnější provedení. Potom hamstringy. Zde můžou být glute ham raises, nordic leg curls. No, zase můžeme dát taky zakopávání s tou odporovou gumou a zakopávání na stroji. Zakopávání na stroji, pozor, máme tam pouze vlastně flexi toho kolene, takže opravdu je dobré to doplnit potom nějakou extenzí v kyčli, ještě tady u tréninku těch hýždí. Stehna, zde se můžeme zaměřit například na bulharské dřepy, sprint dřepy, dřepy z lavice s jednou nohou, s jednoručkama, pistolo squaty a tak dále. A záda, různé variace přítahových cviků, ať už jsou to vertikální, anebo také horizontální, jak jsem říkal, potřebujeme široký sval zádový pro to, abychom se dokázali efektivně zastabilizovat pod tou činkou pro ten dřep, takže vlastně také svalstvo zad je dobré trénovat pro to, abychom docílili posílení všech těch jednotlivých svalových skupin, které my následně teďka budeme zase využívat výše v té pyramidě na pomocných cvicích. Potom tady máme pomocné cviky. Můžeme využívat high bar dřep, safety bar dřep, přední dřep, pin dřep, potom všechno tady toto jsou většinou varianty, kdy je činka jinde, to znamená buď na horní části trapézu, v případě předního dřepu, tak je vepředu. Potom tady přecházíme na pin dřep, box dřep, dřep s odporovými gumami nebo řetězy, 1,5 dřep, které jsou prováděny tou low bar variantou. Jo? A které tady z těchto variant jsou lepší, se nedá říct, protože tohle už je hodně závislé na tom lifterovi, záleží to na jeho vlastně pákových poměrech, jaké on má ty pákové poměry, jestli je pro něj lepší například high bar dřep nebo pin dřep, těžko říct. Jo? Pokud má někdo
dlouhé stehenní kosti, kratší trup, protože pak víc předklonu, tak pro něj může být například lepší pinžep než high bar dřep. Jo, takže potom už je důležité analyzovat vlastně toho liftera, vyzkoušet různé množství cviků a potom ty cviky, které nám sedí, tak ty můžeme do toho tréninkového programu vybrat. Zase dále v té pyramidě, nebo řekněme, tohle může být na stejno, jsou různé variace kontrakčních modů. Tohle už je provedení toho low bar dřepu, ale s tím, že my zde zařazujeme určitou pauzu, pomalu negativní fázi, po případě libovolnou kombinaci tady těchto postupů. Jo, a vlastně, čeho my tím docílíme, tak je budování techniky, jo, například u té tempované varianty zase dbáme na to, abychom měli optimální techniku během té negativní fáze, posilujeme šlachy, jo, zvyšujeme množství svalové hmoty, učíme se kontrolovat ten pohyb, protože pomalejší pohyb nám pomáhá vlastně, nebo pomáhá té nervové soustavě lépe a efektivněji si ten pohyb zapamatovat. Jo, takže ty kontrakční mody zase můžeme zařazovat a potom tomu vévodí samotný ten hlavní cvik, který my můžeme trénovat. Tak, a teďka tohle byly všechno cviky, které my můžeme využívat. Je jich hodně a může se zdát, že je v tom guláš, nevím pořád, co využívat. Tohle už je potom vlastně otázka jednoduše toho fázování, toho tréninku, té periodizace. Jo, když se podíváme tady na tu kategorii GPP, po případě kategorie nebo obecné fyzické připravenosti, kategorii potom těch doplňkových cviků. Tak to jsou kategorie, které mohou bývat v tom tréninkovém programu neustále, bez ohledu na tom, jakém jsme období, jen si můžeme manipulovat s tím, jaký důraz na ně dáváme. Po případě může na ně být upřena větší pozornost, pokud chceme rozdělovat ten tréninkový program do jednotlivých fází. Jo? Potom vlastně tady máme doplňkové cviky až ty kontrakční módy plus pomocné cviky. Tak tohle, zase v tomhle, na tyhle cviky bude důraz v pozdější fázi, řekněme v nějaké druhé, přípravné. S tím, jak my zvýšíme vlastně důraz na toto, tak jenom trošinku můžeme snížit důraz tady na ty cviky toho obecné fyzické připravenosti, jo, abychom měli více energie tady na ty. Jo, ale pořád zůstávají v tom programu. A třetí fáze potom může být vlastně důraz na ty pomocné cviky, kontrakční módy, hlavní cviky, jo, a zase o něco se sníží důraz na ty doplňky a na ty cviky obecné fyzické připravenosti, tak abychom měli vlastně energii na to zvedat na tom našem hlavním cviku. Jak jsme si říkali, jak jsme šli po té pyramidě nahoru, tak víme, že tohle je základ a potom postupně vlastně každé ty cviky, které my máme, tak nám pomáhají efektivně realizovat ty nadcházející cviky výše. Jo, to znamená, že my proto vlastně tady tyhle první dva body můžeme mít jako první fázi, která bude trvat řekněme třeba 4 až 8 týdnů. Potom se můžeme věnovat těm dalším třem bodům, které máme tu, zase dalších 4 až 8 týdnů a nakonec tím máme vybudovaný vlastně ten základ pohybu jednotlivých svalových skupin, obecné síly na těch pomocných cvicích, tak pak můžeme dojít do specifické aplikace vlastně těch našich hlavních soutěžních cviků, které my chceme využívat v tom tréninkovém programu, který chceme zlepšit, což je vlastně ten low bar dřep. Takže to je ta třetí fáze. Jo, s každou tou nadcházející fází, ty cviky, které byly v té fázi předtím zdůrazněné, tak teďka můžou být o něco méně na ně být daný důraz. Jo. Takže tohle by bylo tak. Potom, když my vlastně můžeme si ještě ten tréninkový program rozdělit samozřejmě také do dní. Jo? Nemusíme jít takhle podle jednotlivých fází, řekněme, že pokud máme dva tréninky toho dřepu za ten týden, tak když máme rozdělené na jednu, druhou a třetí fázi, takže nejprve se v té první fázi 4 až 8 týdnů věnujeme jenom tady těm prvním dvou bodům, potom vlastně v těch dalších 4 až 8 týdnech se věnujeme tady těmto třem bodům, řekněme, tahle, nebo tady ten poslední bod už bude trošičku upozaděný, vždycky bude okupovat třeba 20% té tréninkové jednotky a potom zase v té třetí fázi, jak se přesouváme nahoru, tak zase 10%, 10%, nebo tohle bude mít třeba 80% té tréninkové jednotky, tak my, nebo těch tréninkových jednotek, tak my nemusíme vlastně pokračovat takhle v těch jednotlivých fázích, ale můžeme to rozdělit také pouze do jednotlivých tréninkových dní. Jo? To znamená, že my můžeme jít klasickým nějakým stylem té konjugované periodizace, když máme dva tréninkové dny, kdy trénujeme ten náš low bar dřep,
tak řekněme, že vlastně jednička a dvojka, tady ty první dva stupně pyramidy, budou v každém tom tréninku, jo, v nějakém množství, podle toho, co my potřebujeme, na čem zrovna potřebujeme pracovat. Takže vlastně to GPP na rozcvičení nebo na konec tréninku, doplňkové cviky, následují po tom, co absolvujeme naše hlavní. A potom vlastně tady my si můžeme rozdělit zase ty jednotlivé tréninkové dny tak, že ten první tréninkový den můžeme trénovat kontrakční módy, tady ty další pomocné cviky, a druhý tréninkový den budeme trénovat ten náš hlavní cvik, jo, provedení toho hlavního cviku. Po případě můžeme to změnit tak, že jeden den budou pomocné cviky, druhý den budou kontrakční módy nebo hlavní cvik. No a takhle my můžeme pokračovat pořád, neustále dále, jenom potom měníme počty opakování, sérií a tak dále, podle toho, jestli se blížíme k testu, nebo jestli se blížíme k soutěži, nebo jestli chceme zlepšovat jiné počty opakování. Takže tohle by bylo takové vysvětlení toho, jak můžeme přistupovat ke cvikům, které nám mohou pomáhat rozvíjet ten lumbar dřep. Tohle bylo takové hlavní téma pro toto video. Teďka se podíváme na druhé a třetí téma. Druhé téma je bandáže. V dotazu bylo jenom bandáže, takže já jsem předpokládal, že to budou bandáže na kolena. A teďka často se zaměňují bandáže a návleky. Takže pro jistotu si řekneme něco o obou. První začneme návleky. Návleky na kolena nám, řekněme, nepřidají tolik jako bandáže. Pokud si vybereme nějaké měkčí, tak můžou fungovat také vlastně jako ochrana toho kolena na zahřátí a můžeme je, řekněme, využívat kdykoliv, kdy máme chuť je využívat nebo kdy máme pocit, že nám hrozí riziko zranění, tak si můžeme ty návleky navléknout. Já osobně teda využívám návleky pouze, když zařazuji nějaké cviky tady z těch hlavních, po případě pomocných cviků. Na žádné doplňkové cviky ani cviky obecné fyzické připravenosti a návleky nevyužívám. Jo? To znamená, že vlastně pokud řekuji jednou až dvakrát týdně nějaké hlavní nebo pomocné varianty dřepu, tak u nich většinou používám ty návleky a vždycky až u těch pracovních sérií. Jinak se snažím vlastně přistupovat k těm, nebo ty další cviky v tom programu, které mám, tak se snažím absolvovat bez těch návleků, abych si nezvykl na to, že mi pomáhají zvedat o něco větší váhu, protože i když ty návleky máme, tak pořád mohou pomoci, nebo řekněme, když jsou to návleky, tak pořád mohou pomoci 5 až 10 kg k tomu výkonu. Není to tak, jak klasické motací bandáže, které nám mohou pomoci mnohem více, nebo od 10 třeba do 50 kg, záleží, jak ty bandáže umíme namotat. No, ty návleky nejsou takové, ale pořád nám trochu pomáhají, mohou lehce změnit tu techniku toho dřepu, kterou máme, takže je dobré si je vlastně nechávat pro ty naše hlavní, po případě pomocné cviky, kde chceme zvednout o něco větší váhu. Jo? Současně ty návleky, například pokud jsme v nějaké fázi, kde je ten trénink lehčí, tak je nemusíme využívat vůbec. Potom, když se přibližujeme k soutěži, k testu a víme, že ty návleky máme povolené k tomu, abychom je měli na tom testu nebo na té soutěži, tak zase s nimi můžeme trénovat o něco častěji, abychom si zvykli na to specifické zatížení nebo specifické provedení toho dřepu a po soutěži zase od nich jít pryč. Takže tohle jsou vlastně návleky a můžeme používat pořád na těch hlavních nebo pomocných cvicích, po případě je můžeme zase fázovat podle toho, jaký máme ten tréninkový program. Co se potom týká bandáží, tak oni jsou podobné vlastně v tom užívání jak návleky, akorát s tím, že jejich použití bude ještě trochu více limitované. Protože, jak jsem říkal, máme různé ještě tvrdosti těch bandáží, takže my můžeme využívat na začátku přípravy měkčí bandáže a potom postupně i dost tvrdších bandáží, na to už bychom zabíhali hodně do specifického tréninku pro powerlifting a pro to, abychom maximalizovali to naše jedno opakovací maximum. Jo? A každopádně, když máme ty bandáže, tak většinou si šetřím jejich použití až na 6 až 8 týdnů před tou soutěží. Jo? Nebo řekněme tak, aby ten lifter absolvoval v těch bandážích 6 až 8 tréninkových jednotek před tím, než půjde testovat to svoje jedno opakovací maximum, po případě, jestli půjde na soutěž. Takže my můžeme začínat od těch 6 až 12 týdnů před soutěží s tím, že dáváme vlastně bandáže. Bandáže oproti návlekům hodně mění techniku toho dřepu, takže je třeba se dobře naučit vlastně dřepovat v těch bandážích,
To znamená, kdybychom potřebovali vyloženě potom jenom nějaký trénovat tu dovednost, tak je můžeme mít zařazené častěji, popřípadě jenom lehce stažené, ale obecně řečeno těch 6 až 12 týdnů a potom mimo vlastně tady to soutěžní období, tak trénovat bez bandáží, popřípadě využívat jenom návleky pro nějakou bezpečnost. Jo, takže jdeme na soutěž, 6 až 12 týdnů před soutěží dáme bandáže, po soutěži bandáže vlastně na kolena vyřadíme, potom, když pomaličku přecházíme do specifické přípravy na další soutěž, tak můžeme 12 týdnů před začít 3-4 týdny s měkčími bandážemi a potom na dalších, řekněme 6 až 8 týdnů si zase dát nebo postupně přecházet do těch tvrdších bandáží, kterými budeme testovat po případě soutěží. Takže tohle potom je využití těch bandáží na kolena, po případě využití návleku. A poslední dotaz teď směřuje na téma spánku. Tady nejsem žádný spánkový odborník, všechny věci, které já tady řeknu, tak jsou pouze moje zkušenosti, které já aplikuju sám na sebe a nějakým způsobem mi vyhovují. Takže pokud chcete mít nějaký pohled od odborníka, tak doporučuji zajít za někým, kdo se tomu spánku opravdu věnuje, nebo si poslechnout nějaké epizody Huberman Lab podcast. Po případě tohoto tématu, toho spánku, tak může souviset také s dýcháním, což my tady budeme mít. Takže můžete si koupit nějaké knihy Oxygen Advantage od, teďka to jméno řeknu špatně, Patrick McCown tuším. Jo, takže na to se podívat, samozřejmě Wim Hof, Brian McKenzie, tady všichni tito lidé potom mluví o dýchání, což může mít pozitivní efekt na ten náš spánek, za chvilku si o tom řekneme. Jo, takže ale podívat se opravdu na informace o těchto lidí, vědí o tom víc než já, tohle jsou jenom moje zkušenosti, které já aplikuju sám na sebe. Takže, co se týká potom toho spánku, kvantita je důležité. 6 až 8 hodin toho spánku bychom se měli snažit získat. Jo, pokud máme 4 až 6 hodin toho spánku, tak by musel být opravdu hodně kvalitní pro to, aby nám poskytl dostatek toho odpočinku. Jo, takže se snažit o těch 6 až 8 hodin spánku minimálně. Platí, že čím menší hodiny my naspíme, tak je důležité, aby ten spánek byl opravdu kvalitnější. Co už budeme řešit tady dál. Jak můžeme docílit toho kvalitnějšího spánku, tak je určitě dýchání v noci. Hodně lidí v noci si to neuvědomuje, ale dýcháme pusou, místo abychom dýchali nosem. Jo? Když dýcháme pusou, tak dochází k tomu, že se hodně dehydrujeme, dochází k hyperventilaci a jednoduše potom se můžeme cítit unavení ráno, jo? Můžeme díky té dehydrataci můžeme být slabí. Takže důležité je to, abychom dýchali vlastně tím nosem, jak už jsem zmiňoval ty knihy o tom dýchání, nebo ti pánové, co se věnují tomu dýchání, zkusit nastudovat nějaké informace od nich, jak vlastně nacvičit to, abychom v noci dýchali nosem. Často se používá páska přes pusu, takže můžeme to klidně vyzkoušet, jo, ale snaha o to, abychom přes tu noc dýchali tím nosem, a bude to mít pozitivní efekt na to, jak dobře se budeme cítit potom po probuzení po té noci a jakou kvalitu toho spánku budeme mít. Současně ranní a noční rutina, a o tom to mluvil právě Andy Huberman ve svém podcastu, tak nejen vlastně ta noční rutina je důležitá, ale taky ta ranní. Jo? Ideálně vstávat v nějakou určitou ranní hodinu, na kterou my jsme zvyklí, nebo snažit se chodit do postele ve stejný čas, vstávat ve stejný čas, aby to tělo nebylo zmatené a nemělo rozhodný ten svůj cirkadiální rytmus. Jo. Co se týká toho rána potom dál, tak vlastně ten NDU radí, abychom se snažili co nejdříve vlastně vystavit tomu dennímu světlu, jo, které tam má potom různé, nebo vlastně ty paprsky, které my vidíme, tak mají pro naše oko potom pozitivní efekt. Říkám do toho, to už já úplně nevidím úplně dohloubky, takže poslechnout si toho Andrewa, jo, ale vlastně pomáhá nám to potom nastavit optimálně ten náš cirkadiální rytmus. A když vlastně ráno máme možnost vidět
co nejrychleji, řekněme třeba do 15-30 minut to světlo, být chvilku venku, alespoň 5-10 minut, no, tak to potom nám umožní večer efektivněji a lépe usnout. Jo, takže ráno snažit se 5 až 10 minut být co nejdéle vlastně na tom sluníčku nebo vystavit se aspoň 5 až 10 minutám na tom ranním denním světle, tak aby jsme potom mohli efektivně v noci usnout. Co se týká noční rutiny, tak potom už to může být od nějakého vybavení toho pokoje nebo řekněme uspůsobení pokoje ke spánku. Samozřejmě neměli bychom mít přetopenou místnost, můžeme si větrat, tak aby tam byl čerstvý vzduch, nebo aby tam bylo lehce chladněji. Samozřejmě každý má svoji teplotu, která mu vyhovuje, takže nastavit si to na tu svoji teplotu, která je hraniční, ale lehce chladná místnost. Co se týká potom vystavování modrému světlu a tak dále, vím, že se říká třeba hodinu, dvě. Já osobně mám zhruba půl hodiny předtím, než jdu spát, tak se snažím vypnout jakoby veškerou elektroniku a potom eliminovat vlastně světlo, které mi svítí nad hlavou. To také zmiňoval vlastně ten Andrew, že není dobré mít světlo nad hlavou, působí to zase na produkci těch různých hormonů a tak dále. Jo, každopádně to stimuluje naši bdělost, takže je důležité vypnout světlo nad hlavou, místo toho používat nějaké horizontální světlo a ideálně například světlo svíčky, které vlastně nás nestimuluje k tomu, abychom byli vzhůru, ale které nám umožňuje normálně začít produkovat ten melatonin, tak abychom mohli dobře usnout. Jo, to znamená, takže zhruba hodinu, 30 minut předtím snažit se eliminovat vystavení jasnému světlu, popřípadě světlu nad hlavou, zařadit nějaké tlumené světlo, svíčku nebo nějaké žluté světlo, podle toho, co máte k dispozici, červené světlo, snažit se tu půl hodinu, hodinu před spaním. Jo, současně vlastně s tím tu půl hodinu, hodinu eliminovat tu elektroniku, aby nám nesvítilo to světlo jasné do očí. Zde také můžou posloužit nějaké ty brýle, které blokují to vlastně modré světlo, to záření. Jo, tu hodinku, půl hodinky před tím spaním nemusíme používat přes den, protože přes den zase my potřebujeme, aby jsme normálně viděli to světlo takové, jaké je, a tím pádem zase to bude působit na tu pozitivní produkci těch hormonů v ty správné časy. Jo, protože když bychom zase chtěli přes ten den blokovat to modré světlo, tak to není zase úplně optimální. Důležité je to, je ta blokace toho modrého světla především vlastně v noci. Ale zase o tom mluví právě ten Andrew, zase lepší mnohem informace, než já toho měl zprostředkovaně. Nevím o tom úplně tak moc, takže jsou to jenom zkušenosti. Co se potom týká té noční rutiny dál, tak s tím může souviset také strava, popřípadě pitný režim. Jo, co se týká té stravy, tak někdo preferuje menší jídlo třeba půl hodinky před spaním. Jo, důležité je, aby to opravdu bylo jídlo menší, aby nás úplně nezatížilo a nemuseli jsme vlastně nějak těžce to jídlo potom zpracovávat, trávit, což nám může způsobit právě problémy s tím usínáním. Takže buď lehčí jídlo, tak jak nám to vyhovuje hodinku, půl hodinky předtím, jinak já osobně 2 až 3 hodiny před tím, než jdu spát, tak se snažím už mít poslední jídlo vlastně snězené. Současně potom s tím souvisí taky pitný režim, dávat pozor na to, abychom nepili moc vody úplně před spaním. Jo, většinu té naší hydratace se snažíme dosáhnout v té první polovině dne a potom lehce vlastně snižovat to, jak moc pijeme, aby vlastně jsme v noci nechodili zbytečně moc krát na záchod a nerušili vlastně nám tím ten spánek. U toho pitného režimu tak můžeme vlastně zařadit také kávu. Ne všichni s tím mají problém, jo, každopádně pokud víme, že káva nás stimuluje dostatečně vlastně kofein, tak většinou do té 12. hodiny maximálně bychom měli přijímat poslední kofein, který máme v ten den. Pokud víme, že máme nějakou náročnou aktivitu, kde se to spotřebuje, jo, tak do 2. hodiny, mezi 12. a 2. hodinou by mělo být to nejzazší okno, kde my si ten kofein dáváme. Samozřejmě, jak jsem říkal, pokud jej tolerujeme dobře, můžeme jít později, ale to už je potom na tom, aby se ten člověk znal a věděl, co může použít. Takže tohle by bylo potom ještě k tomu spánku. Doporučuji Andy Huberman,
a Patrick McCallum herčíka nevyslovuje dobře, takže snad je najdete, případně mi napište na vasikradek@gmail.com a tohle je pro dnešek už všechno. Navštivte prosím ironwares.cz, máme náš powerlifting klub, kde probíhá celoroční programming pro rozvoj síly na dřepu, benchpressu, mrtvém tahu, je tam právě rozcvičení, je tam mobilita, jsou tam doplňkové cviky, je to rozdělené na fáze objemové, přípravné, silové, teďka jsme v přípravné fázi, takže pokud máte zájem, náš powerlifting klub v sekci online coachingu. Na e-shopu potom máme variace tréninkových programů pro rozvoj svalové hmoty, pro začínající silové sportovce, knihu základních tréninkových metod Iron Warriors, po případě ještě organizace silového tréninku, náš webinář, který jsme natáčeli minulý rok tuším. Tohle už je všechno, mějte se hezky a u dalšího videa se uvidíme. Ahoj!